jak šla vlajka na hradě dolů a zase vzhůru. Můžete nám říct, co teď běží na slovenské televizi? Predseda vlády má slávnostný príhovor k 20. výročiu zvrchovanosti Slovenskej republiky, lebo dneska je ten deň, keď teda pred 20 rokmi prijal parlament tú deklaráciu. A pokiaľ trošku počúvame, tak hovorím tak, ako ja asi nás počúval. Často sme kritizovaní. Nie, jednoducho, je to významný deň pre nás, je to pamätný deň Slovenska, ako vidíte, predseda vlády sa tomu osobitne venuje. A Matica bude o chvíľu páliť ohne. Záväzkov vyplývajúcich z nášho členstva v Európskej únii a v eurozóne nie je stratou alebo obmedzením suverenity a zvrchovanosti. Sledovali ste príhovor premiéra Roberta Fica k 20. výročiu zvrchovanosti Slovenska. Fajn. Super. Dobrý, ďakujeme. Tak poďme. Touto deklaráciou Slovenská národná rada vyhlasuje zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. Vy jste měli včera 20. výročí přijetí deklarace nezávislosti Slovenska. Nie, fakt neviem, vôbec som to nepostrehla, neviem. Čo si nepostrehla? No, včera sme mali výročie. Aha, ja neviem, že deň ústavy je 1. septembra, čiže září, áno. A včera bylo 20. výročí, kdy Slovenská národní rada přijala deklaraci nezávislosti a to byl v podstatě takový akt, po kterým odstoupil Václav Havel z funkce prezidenta a pak... A potom bolo Československo, že sme sa rozseparovali. Áno, ale nie je to ani... to je blbosť, lebo nebol ani referendum a samozrejme väčšina ľudí by bola proti rozdeleniu Československa. To zase sa pekne obišlo celý systém a spravili si páni veľkomožní, čo chceli. A jak vy tady reflektujete ještě tu otázku rozdělení Československa? Jako reflektují to nějak lidi? Zajímají se ještě o to, nebo už to prostě je dávno? Už sme proste Češi, už sme Slováci, teda sme Slováci. Väčšina ľudí to berie ako fakt, čiže niektorí sú s tým nespokojní, ale už hovoria aj, že si nevedia predstaviť, že by sa to malo nejako obnovovať umelo. Zo začiatku to bolo také hlúpe, lebo čo máme rodinu, predtým sme boli ako Československo a zrazu sa išlo do zahraničia, do Čiech, že áno, že mamin brat zrazu bol v Čechách a už bol v zahraničí. Ale už na to nikto tady nevzpomínal. Myslím, že nejako mladí ľudia vôbec. Mladí ľudia určite vôbec nie a tí starší. To príjmali ako fakt, že sme samostatní. Dokonca mladí ľudia už majú problém s češtinou, že nerozumejú jej. Ta deklarace nezávislosti, to byl ten poslední hřebík do rakve společného státu. Bylo to asi logické vyústění toho, kdo na Slovensku vyhrál volby. Ti, kdo vyhráli volby, se předtím s tím příliš netajili. A Československo se dostalo do autu a logicky se tak trochu do autu dostali Václav Havel jako prezident Československa, čili jediná možnost byla odstoupit. Víte, co se dneska udá v 18 hodin? V 18 hodin, jakou myslíte událost? Politickou nebo jakou? Myslím politickou událost. 8, 2 je 10. 18. Abych pravdu řekl, tak nevím teďko. Víte, co je dneska za den?
ani nevím, 20. A víte, co se stane v 6 hodin večer? No, bude, No, prezident odstoupí. Co si o to myslíte? Podľa mňa to vzdal. Havel bol priateľom zväčša tých ľudí, ktorí nechceli štát rozdeliť a my sme to chceli rozdeliť, ten štát, takže keď Havel abdikoval, tak to bol pre nás ten deň signál na ešte väčšiu oslavu s tým, že už nič nepomôže, už nič nemôže Československo zachrániť, tak by som to povedal, hej. Pana poručíku, otevřte trezor. Pane Dolíne, uložíme standardu prezidenta republiky. Deklarácia mu umožnila ako bez stráty kvetinky odísť z funkcie prezidenta a potom uchádzať sa opäť bez stráty kvetinky o funkciu českého prezidenta. Čiže z toho hľadiska pre neho to bola asi dobrá, ak chcete, zámienka, aby z funkcie odišiel, teda z funkcie prezidenta štátu, ktorý sa tak či tak rozpadal. Keby ste nechránili český záujem, tak vás nevolí 33% voličov. Keby som nechránil slovenský záujem, tak ma nevolí tých 9% voličov. Nevolili 33% právě z toho důvodu, že my jsme chtěli společný stát, my jsme hájili zájmy obou. Buď alebo to je český záujem. My jsme hájili to, to je kategorie. To, že hájíte český záujem, je vidno už v tom, že ináč nezmieriteľní nepriatelia, keď ide o Slovensko, máte úplně identický názor. Že jsme nesmířitelní přátelé. My můžeme mít rozdílné názory, prosím vás, ale my jsme nepřátelé. Lavica pravice snad problémy. My jsme nepřátelé, že můžeme mít rozdílné názory, ale tu je už hádka. Necháte ma dohovoriť. A znakom českej netolerancie je to, že ako náhle počujete slovenský názor, ktorý sa vám nepáči, skočíte sproste do reči a nenecháte dopovedať. Tak ako ste teraz spravili vy mne. Vy ste nevedeli, čo chcem ešte dopovedať, ale okamžite ste mi skočili do reči a jedovato a po mne. Dobre, tak vám už ten názor nedopoviem. Z té slovenské strany byla velká část slovenských poslanců vlastně pro pokračování společného státu. A jenom malá část byla silně nacionalistická, byla to zejména Slovenská národní strana a některé složky veřejnosti proti násilí. Ale je třeba říci, že i ti poslanci, kteří byli pro společný stát, se vlastně ocítali pod velikým politickým tlakem doma na Slovensku. Takže to vypadalo tak, že když v pondělí přijeli, tak byli silně nacionalisticky orientovaní skoro všichni. V úterý, ve středu už pomalinku měkli, ve čtvrtek se s nimi dalo mluvit a v pátek už se dalo prohlasovat v zásadě všechno, co bylo potřeba. A pak zase jeli na Slovensko a tam dostali masáž a v pondělí se zase vrátili zatvrdlí.
Ale kto tu hovorí teraz o Ale vy si Československu? pamätajte... Vy ste tu rečnili, aký bol fantastický slovenský štát. A ja som to povedal, že to bol jeden fašistický štát, kde bolo zákonom... Komu? Za fašistov nám bolo dobre. Dobre vám bolo za fašistov? Áno? Dobre nám bolo, áno, za Hitlera nám bolo dobre. Za Hitlera vám bolo dobre. Potom ja sa nemám s vami o čom baviť. Bolo nám dobre. Viete, čo vy ste malý chlapec, ktorý si namýšľa o sebe, že som génius, že ty som mal možnosť. Tak potom sme nemali samostatný štát, ale sme boli obyčajní lokajskí vazáli. Ešte raz, Anglia je dneska samostatný štát. Tým pádom to nebol štát, ale obyčajné vazálstvo. Já si vzpomínám na některé kolegy, kteří, dokonce jeden z nich zůstal v Česku, protože se musel stěhovat v přízemí do vyššího patra v paneláku, protože mu rozbíjeli okna a psali mu na barák, že Pišta je federální kokot a tak. Takže ono tam to zřejmě nebylo tak. Ty baterie doopravdy hořely na těch horách. A já nevím, jestli kolem nich tancovali nebo zpívali národní písně, to nevím, ale prostě tam ta nálada taková byla tehdy. Keby bola celá federálna vláda výlučne zložená zo Slovákov, aj tak chráni výlučne český záujem, pretože je federálna, pretože federácia je z hegemoniou českého záujmu. To je obrovská, to je pointa. Nemusíte ma chápať. To je na titulek, to je na titulek. To pochopení není. Mne nevadí, že ma nebudete chápať, ja vám to oznamujem, tak to vám to poviem. Ten nacionalizmus, dôraz na to, že slovenskosť je to najdôležitejšie na svete, bol podľa môjho názoru až do rozdelenia Československa menšinový na Slovensku. Že to nebolo tak, že možno videné z Prahy to bolo tak, že Slováci to sú nejakí takí primitívni ľudia, ktorí vzhliadajú k fašistickému štátu a tak. V skutočnosti ale tu to bolo tak, že to bola iba ukričaná menšina. To nebol väčšinový fenomén na Slovensku. Napokon, keď boli prieskumy o tom, že rozdelenie Československa áno, nie, tak na Slovensku dopadávali proti rozdeleniu Československa ešte po rozdelení. Ešte v roku 1993 bol prieskum a stále bola väčšina ľudí proti. Nič preto neurobili, ale väčšina bola proti, čiže ten nacionalizmus, taký ten troška smiešný a taký karikatúrny tu bol, ale nebola to hybná sila toho, čo sa dialo. Uvnitř těch slovenských poslanců docházelo k velkým sporům. Ti federalističtí poslanci typu třeba Petr Kulan a pochopitelně Mečar, který měl někdy takové ty způsoby, že jako já pojď se se mnou no, tak se normálně chytli pod krkem a vypadalo to, že si dají pěstí. Ty spory uvnitř těch slovenských klubů byly někdy i zábavné, pozorovat to někdy velmi smutné, ty osudy těch slovenských poslanců profederalistických. Řada lidí nebyla schopná přijmout ten fakt, že to směřuje k rozdělení. Já jsem to říkal už od doby, kdy byla takzvaná pomlčková válka. To nebyla hloupá hádka o to, jestli bude nebo nebude pomlčka. Dokonce jsme měli kuriózně asi měsíc stav, kdy se jmenovala federace jinak česky a jinak slovensky. To většina lidí vůbec neví. A vlastně se to protahovalo několik měsíců, ale tam postupně přicházely takové ty požadavky na vlastní celulovou banku a podobně, které jsou neslučitelné jako s jedním státem. A když jsem slyšel od některých kolegů Slováků takový ty názory, že po otázce, co vlastně chcete z české strany mantinelistů, tak jsme dostali třeba odpověď to byl takový herec, jak on se jmenoval. No, to je jedno, že chcou konfederativní federaci dvou subjektů mezinárodního práva. Tak. My jsme měli zájem jako tento stát jako budovat dál, držet ho dál pohromadě, jako tady na tom nic útočného bylo. To je konsenzus. Jako, a už sme tu. To je váš záujem a náš záujem je vybudovať si vlastný štát, kde budeme sami sebou a treba s vami žiť ako susedia. Ale
prečo je ten váš záujem takýto? Pretože vy československý štát považujete aj za český štát a my prirodzene československý štát nepovažujeme aj za slovenský štát. V 20. storočí existovalo na Slovensku niečo, čo sa volalo slovenská otázka. Nikto to celkom nevedel presne pomenovať, čo to je. Každý to nejak tak intuitívne cítil. Slovenská otázka podľa mňa bol sen menšiny, ktorá si myslí alebo myslela, že je nejakým spôsobom ovládaná nejakou väčšinou a táto väčšina jej bráni uskutočniť svoje sny. Keď sa Češi pýtali, že čo chcete a my vám to radi splníme, tak sme to nevedeli celkom povedať. Evidoval som a nebolo to až také utajené, že česká vláda už niekedy na začiatku roku 91 dokonca, alebo 2, teraz presne neviem, prijala tzv. Katastrofický scenár, my sme tomu hovorili, čo sa bude diať po rozdelení štátu. Slovenská vláda, ktorú tedy viedol Jan Čarnogórsky, sa pokusila tiež o scenár, lenže to nebol scenár ako sa rozdeliť, ale to bol scenár prečo sa nerozdeliť, tak by som to povedal. Vyčíslil sa nedostatok zdrojov 15 miliard korún a basta fidli. Ja si myslím, že konfederácia by bola zachránila Československo do vstupu do Európskej únie ovšem len, lebo na tom by slovenská strana trvala, aby v Európskej únii vystupovala ako samostatný člen. Ale do vstupu do Európskej únie by konfederácia, si myslím, zachránila Československo. Ovšem, česká strana zásadne konfederáciu odmietala. Česká strana pri tých rokovaniach po Hradech a Zámcích formulovala svoje stanovisko tak, že buď federáciu, viac alebo menej pevnú, alebo sa potom rozíďme. Absolutně je vyloučeno, aby existovala federace, která má 2 členy. To je prostě dvounohá židle, prostě nemůže nikdy jako stát. To musí člověk neustále při každém záchvěvu musí vybalancovávat, což stojí energii, peníze. Jako to prostě, to není možné. To jako k tomu potřebuje člověk federaci nejméně 3. A představa, to jsem dokonce Čarnogórskému navrhoval při jednom politickém sezení, tak pojďme udělat klasickou trojfederaci a můžeme si vzít za příklad Švýcarsko nebo Německo, nebo podle toho, jak to chceme rozvolnit, a udělejme trojfederaci Čechy, Morava, Slovensko. A jeho odpověď byla kategorické ne, s tím, že bychom je kdykoliv přehlasovali. Já říkám, no počkejte, ale taky přece může mnohokrát dojít k tomu, že Moraváci a Slováci budou mít jako proti Praze společný měny. Ne. Vladimír Mečiar, ktorý suverene vyhral voľby na Slovensku, neišiel s programom samostatnosti na Slovensku, mal aj iný program samostatnosti Slovenská národná strana. Vladimír Mečiar znovu tak politicky alibisticky mal 5 možností a proste čakal, ktorá z nich sa ukáže reálno a ktorej sa potom pridal. Čiže o rozdelení Československa rozhodli voľby, ale v inom zmysle. Nie, to nebolo nejaké referendum o rozdelení Československa, to bolo nepriame referendum o rozdelení Československa. A síce, že ekonomicky sa ukázalo, že federálne zhromaždenie nebude schopné prijať žiadny zákon. Naprosto pravicová snemovna národov Václava Klausa, teda ODS, a naprosto také nejasné, skôr ľavicové HZDS, SNS, ale skôr proste väčšina, ktorá by sa nikdy nebola dohodla proste s Václavom Klausom na jeho transformačných krokoch. Čiže Václav Klaus veľmi rýchlo pochopil a odišiel z kandidatúry na post federálneho predsedu vlády, na post českej vlády. A vtedy ja som pochopil, že Československo končí. Že on sa rozhodol tiež, že Československo skončí. Já jenom bych si přála, aby jsme už byli rozdělení a aby to bylo cítit, že jsme rozdělení, aby prostě už jako
se nikdo s nikým nehádal. Na cestě k 2 štátům. Co si o tom myslíte? Ja nič. No, ja osobne, mne to je jedno. Jak to je jedno? Jedno, sú prázdniny a cez prázdniny sa takéto veci nemajú riešiť. Je zaujímavé sledovať, ako tú istú vec, ako o nej píše Pražský dnes, kde nadpisuje samostatné státy k 1. lednu 1993 a Národná obroda, ktorá píše celkom ináč, horúce témy v horúcom počasí, medzi 4 očami v pohode, zatiaľ neprekonaný rekord, dôsledok džentlmenských dohôd politikov. Brňaňov viac zaujímal futbal, kedy zanikne federácia. Obyčajní ľudia, čo poznám, tak tí ako nechcú, aby bolo samostatné Slovensko, takže podľa mňa to chce iba tých pár ľudí tam hore, tak ja neviem, jak to dopadne, no ale... Já si myslím, pokud by to mělo být tak nějak politicky, tak udělat řeza bez milosti. Rozdělit se o toho. No, nebolo by to prospešné ani pre jedného, ani pre druhého. Ani pre Českou republiku, ani pre Slovensku. Já si myslím, že už je to tak daleko, že už k tomu dojde. Ja myslím, že tomu nedojde. Keď už teda rozdeliť, v poriadku. Ale neviem si predstaviť delenie tých všetkých majetkov, neviem, jak by si to vedeli predstaviť. Jak se vám jezdí přes hranice, které neexistují zatím vlastně? Cez hranice veď žiadne nie sú. Ja ich aspoň nevidím. Vchádzame na tú pomyselnú hranicu, je tu most nad riekou Morava. Môžeme si vychutnať budúcu hranicu. Sa nachádzame akurát nad Moravou, riekou. A mali by sme byť na Slovensku. Měli jednu základní myšlenku. To se musí nějak změnit, takhle se společně žít nedá. A využili každé příležitosti, aby té myšlenky dosáhli. Samozřejmě teď musím přiznat, že celá ta jednání, tak jak byla vedena, ukazovala, že zase nejsou tak úplně připraveni a tak úplně rozhodnutí, že by byli rádi udělali ještě nějaký krok k té větší samostatnosti, ale krok, který by ještě nebyl rozdělení společného státu. A z toho vyplývají všechny ty pokusy, o kterých mluvíme, všechny ty návrhy, já nevím, 2 měn, ale určité jedné emisní banky. Takový návrh také byl. Prostě to všechno byly kroky, jako pojďme se hodně osamostatnit, ale ne úplně. A tato myšlenka, který na české straně neprošla. Toto bolo riešenie, keď Slováci začali byť netrpezliví, ako si tí Češi vyriešia ten svoj symbol. A povedzme, toto ako riešenie isté aliančného znaku pre nejakú konfederáciu, ak by taká pripadala do úvahy. Ano? A aby se tam nenapsalo česky pravda vítězí a ani slovensky, tak se to tam napsalo to bolo už aj za Federatívne republiky. To tam bolo to po latinsky. Aby to práve bolo, aby sa tento jazykový problém obišiel. Toto je tiež ten podobný typ. Ano. Toto necháme českým bratom, nech vyriešia, ako tam by tá polovica mala vyzerať. Nemyslím si, že Česi neboli tedy pripravení a dokonca lepšie na delenie štátov ako Slováci. Česi ale robili to veľmi diplomaticky, čo ja na Čechov obdivujem, veľmi elegantne. Chystali sa, ale nevykrikovali do sveta. Slováci sa nechystali, ale vykrikli deklaráciu. Po voľbách, tedy prvýkrát sa začalo rozprávať o príprave na novú menu prípadnú, hej, či budeme kolkovať alebo lepiť, teda či budeme kolky lepiť, alebo či budeme pečiatkovať peniaze. A taký paradox, ja som to už prezradil mnohým, tak poviem to aj vám. Veľmi utajené sedenie bolo na Slovenskom štatistickom úrade. Ani zápis sme nemohli robiť, ani ceruzky sme nemohli mať. Ja nemám doteraz zápis z toho sedenia, teda spred 20 rokov. A potom cez prestávku sa pýtam Sergeja Kozlika: Sergej, kto je tá pani? Tu som nikdy nevidel. On mi hovorí, to je pani Šujanová.
No ale pani Šujanová bola manželka Juraja Šujana, ktorý viedol Český štatistický úrad čoskoro, a švagrina Klausa. To znamená, že Klaus ako keby bol prítomný na našom tajnom rokovaní. Až tak sme boli amatéri a nepripravení, ak to chcete tak počuť, že naozaj skôr tá vôľa, chuť bola srdce skôr ako rozum pri tom bol, keď sa to dialo. Počítali s tím, že by mohli jít dál peníze na vyrovnávání, řekněme nějaký konfederační, protože jim do té doby odcházelo přibližně, myslím, 40 miliard ročně z rozpočtu právě na to vyrovnání. To není zase tak přehnaná částka, ale přece jenom významná částka a nějakým způsobem to chtěli zachovat. Slováci nám vždycky nadávali, že jsme takový mantinelisti. Někdy to dokonce formulovali tak, že my neumíme to aj áno, aj nie, že chceme prostě, aby věci byly tak nebo tak. A my jsme to tak opravdu chtěli, nám to do našeho myšlení nějak nezapadalo, že by jsme jako byli úplně samostatní a současně byli tak nějak spojení. Dialógy medzi HZDS a ODS boli v takom štádiu, že sme vedeli, že sa nedohodneme. Vedeli sme, že sa nám nepodarí naplniť obsahom názov štátu, názov federatívnej republiky, alebo, aby som si spomenul na terminus technicus Václava Havla, autentická federace. V tom čase sme ešte navrhovali konfederáciu, keďže tá federácia neúspela. A myslím si, že prvým reálnym krokom bolo, keď Václav Klaus povedal, než nejaké experimenty, tak to radeji dva suverénni státy. A tak sa aj stalo. Hoci toto rozhodnutie dlho viselo vo vzduchu, treba povedať, na jednej i na druhej strane. Každopádne bol to Václav Klaus, ktorý to vyslovil ako prvý. Teď tady marně hledám mezi stovkama pohlednic se zajímavými podpisy různých politiků, umělců, sportovců. Podpisy všech lidí, kteří byli v hotelu Borik v okamžiku, v ten den, kdy se dohodlo, že stát se tedy definitivně rozdělí a prostě podali se na to ruce. Já jsem si tam s hrůzou uvědomil, že tam nejsou novináři a fotografové vůbec připuštěni k tomu jednání, takže na konci 20. století prostě nebude existovat jedna jediná fotografie oficiální z toho momentu, kdy se prostě dohodlo rozdělení státu. Tak jsem si od číšníka vyprosil 2 pohlednice, nechal jsem tam všechny podepsat, včetně sekretářek slovenských, českých, a poslal jsem to sám sobě. A jsou to 2 pohlednice s podpisy všech, ale musím to někde najít. Mělo by to být otevřený znova, jakože, aby to bylo zase jeden stát. A co vy děláte na Slovensku? Já tam bydlím. Jste se tam vdala? Ne, nevdala jsem se, ale mám přítele, jako. Prosím? Nevdala jsem se, ale mám tam přítele, jako žiju tam s ním. Že žijete na Slovensku? Jo, jinak jsem z Pardubic. Ja som z tej staršej kategórie občanov Československej republiky. Jako mi to nevyhovalo, že sme sa rozdelili, to jasne, že nie. Ale zase na tej druhej strane vždy boli nejaké spory o ekonomike, že niekto niekoho dopraca. Myslím si, že z ekonomického dôvodu to bolo dobré, ale čo sa týka rodiny, určite nie. Rodiny bohužiaľ utrpeli. Ale keď sa k tomu ešte znova vrátim, k tomu rozdeleniu, nebolo to správny nápad. Masaryk s Hlinkom založili vtedy štát proti, vieme dobre, z akého dôvodu to bolo, viete o tom, prečo to bolo? Bol to ekonomický a vojenský záujem. Vtedy, v tej dobe, dneska to málo vie, kto? Že z vašej strany, ze strany Nemcom hrozilo, že to ponemčia všetko, a z našej strany zase Maďari hrozili, že? Tak vieme dobre, že to bola vojensko-ekonomická a politická súčasť toho, aby sa teda spojili tieto dva národy. No a tak to proste malo ostať.
Čaute pani. Děti, co spraví? Čo? A ty čo? Ty Čechoslovák, ty si zdrhol. Narodil sa tuto v Trinci a uteká pred vami. Stali za tým záujmové skupiny, stali za tým podnikatelia, ktorí sa tvárili ako politici na Slovensku, to bolo HZDS, ľudia okolo Mečiara, ktorí pochopili rozdelenie Československa ako šancu k tomu, že budú jedničky, že nebudú dvojky, trojky, nebudú mať konkurenciu v nejakom Klausovi a v nejakých ďalších šikovných politikoch, ale že tu budú kráľovať. A pochopili, že z rozdelenia Československa prídu k obrovskému majetku. Po rozdelení Československa sa na Slovensku sprivatizoval obrovský majetok, ale nesprivatizoval sa čestne a spravodlivo. Sprivatizoval sa priamo do rúk týchto ľudí, ktorí ten majetok vytunelovali, použili a zahodili. Čiže rozdelenie Československa ja vôbec nevnímam ako nejaký vrchol emancipačného procesu tisícročného na Slovensku. Rozdelenie Československa ja vnímam ako, skoro by som až povedal, že vlastizradu ľudí, ktorí nad záujem celku povýšili svoj mocenský a majetkový záujem. Dobrý den. Ani krok dál. Máme dovoleno se zeptat, co má pan premiér k obědu. Informace vám podá paní vedoucí Irena Veselá. Nech se páči, tak. Takže kdo k němu všechno chodí? Ne, ráno jsme vás neviděli v programu, co vás přivádí panu premiérovi. No, myslím, že veľmi vážne povinnosti a úlohy, ktoré nám vyplynuli z rokovania vlády v stredu a chceme dokončiť niektoré otázky. Týka sa to najmä materiálu, ktorý predkladá pán prvý podpredseda Filkus, delenie majetku a potom je to otázka ústavného zákona o delení kompetencií, ďalšom delení kompetencií. No, predovšetkým ide o ten, povedali by sme, o poslednú verziu návrhu zákona o spôsobe delenia majetku federácie a teda nástupnických právach. No, ja si myslím, že je to dosť vážne na to, aby sme už išli robiť. No neviem, či môžeme. Můžeme, ano. Nevybavuji si, že by tam byly nějaké zádrhele, protože v okamžiku, kdy se politicky odsouhlasil model 2:1, jako dělení, tak tam pak jako žádný problém v podstatě nenastal. Z české strany to byla generózní nabídka a Slováci si velmi rychle spočítali, že to je pro ně také výhodné. Tam žádné rozpory nebyly, že by se o tom dlouze jednalo, nebo prostě zasedali nějaké komise a teď se handrkovalo o tom, jestli to bude 1,9 nebo ne. Prostě řeklo se 2:1 a bylo to v podstatě, jak vždycky říkám, za tichého mručení odsouhlaseno. Nespomínám si na nic významného, kromě jedné legrační příhody, která vyplývala z toho, že už v tom období před volbama, období od vzniku po roce 89, byl dělán tlak slovenské strany na určité dělení majetku. A určité dělení majetku se udělalo i v té době. Rozdělilo se naše vnitrostátní loďstvo. A udělalo se takové věcí víc. Teď nechci si vymýšlet, ale nepamatuju si na další. Ale pamatuju si velmi dobře, jak pan kolega Mečiar říkal, no dobře, a to loďstvo musíme rozdělit, takový to bylo 2:1, což byl základní princip dělení majetku. A my se museli říct, ne, to už je rozdělen tak, jak jste se dohodli. Vy máte ty svý 4 lodi na Slovensku, my máme těch 17 tady, ale to už jsou 2 samostatné podniky, český a slovenský. To už není federální majetek, pane předsedo vlády, to jste jenom zapomněl. Málo který normální člověk by se asi chtěl osamostatnit. A co vy na to tady říkal?
Nič, no tak co, mne to je jedno. Som tu 16 mesiacov, vlastne na Čechách na vojne a... Neviem. Ja nemám na to žiadny názor. No, nechcel by som, aby sa to ako samostatné Slovensko, ako Česká republika, ale neviem, no. Já jsem Slovákům nic neudělal, oni mě taky ne. Já nevím. Jak se nahoře rozhodnu, jestli to rozdělí, tak já s tím stejně nic nezmůžu. Já osobně teda dělím lidi na dobrý a špatný. Co by to znamenalo rozdělit na... No já si to nedovedu představit. Já si takovéhle věci prostě nepřipouštím a nevím, já jsem to nedomýšlel. Zo Slovenska. A přesně odkud? Nitra. Nitra. Jak to prožíváte, to, co se tady děje? No, já si to nevšimnu. A co si o tom myslíte? No, že je to blbo s politikou. My sme spoločnými silami vypracovali líniu, dali ju politikom posvietiť, keď politici nenašli iných, ktorí by urobili lepšiu a museli ju schváliť, tak sme išli podľa nej. A vojaci nesmeli prevziať moc a rozhodovanie v delení. Oni mohli len zabezpečovať vo svojom rezorte poriadok a spravodlivosť. Myslíte, že ta armáda společná by byla tak silná, že by třeba mohla ty politiky nějak ohrozit? Že o tom tak jako uvažovali? Ja si nedovolujem o tom uvažovať alebo hodnotiť, ale počul som aj väčšie obavy. A my sme s Pezlom sa dohodli aj s ďalšími ľuďmi, že naše obavy nebudeme ventilovať, aby sme ľudí strašili, ale že budeme vystupovať tak, aby ľudia mali istotu, že im nič nehrozí. Vojaci to perfektne vlastne len administratívne dali do poriadku, vytvorili orgány, ktoré to veľmi poctivo robili, aj kontrolné orgány, ktoré to kontrolovali a neboli problémy. Naprosto hrozným způsobem je naštvalo to, že jsme vyřadili nemovitosti z dělení federace. Protože byly rozsáhlé vojenské prostory, z toho mimo jednoho všechny v Česku, a oni si představovali, že jim z toho třetinu zaplatíme. A my jsme řekli, že nemovitosti to znamená budovy a pozemky federální patří té zemi, na které leží, a tuto změnu jsme provedli tak, že se nám podařilo odeslat ministra obrany na ekologický kongres do Norska na týden vojenské ekologie, a pak jsme to prohlasovali ve vládě, kde první náměstek, to bylo takové divné pravidlo, že první náměstek hlasoval s vládou, takže já jsem to tam přednesl a současně jsme o tom potom hlasovali. Co minister, když se vrátil z toho Norska? No ministr, když se vrátil z Norska a zjistil, co přijala vláda, tak říkal, kdo tam přišel s tím návrhem. Teď jsme to navrhovali jinak. A já jsem říkal, já, pane ministře. To tak zapolíkal a bylo. Už to bylo schválené vládou a co nadělal? Neměl jezdit do Norska. Měl tehdy někdo dojem, že jaksi na tom hůř, nebo že tadyhle byl podveden a že tadyhle ty na tom vydělali a tak dále? Takovýhle témata občas probleskla, ale pro mě překvapivě málo často a málo intenzivně. Někdo dokonce vtipkoval na téma, že takový ten snadný proces toho dělení je dán tím, že Slovensko si poprvé odváží z autoparku ministerstva vnitra 20 vozů a poprvé je přiváží do slovenského majetku, že je to jakýsi etos, taková ta nedospělost, ale to je spíš vtip než co jiného. Cynické poznámky samozřejmě padaly taky. Dejte jim ještě pár vojitých Renaultů a oni přestanou chtít tohle, například. Tak to fungovalo. Nemůžeš rozdělit vagon takhle, že? Nebo prostě jak při rozvodu. Tak se dělily počty vagónů. A některé vagóny byly v Čechách, některé byly na Moravě.
některé byly na Slovensku. No a ty počty se potom různily, no, potom, když se to počítalo v roce 93 na konci, tak se zjistilo, že vagónů v Čechách zůstalo víc, ale zase všichni na Slovensko šli všechny, já nevím, plynové masky, které byly v Čechách. Prostě to dělení mělo svoje humorné stránky. Je to tak, že v tom byl bordel, že to bylo... No, někdy ale i řízený bordel, jo, že některá strana zatajovala něco v rámci těch komisí, které to dělily, a druhá taky, že... Tak potom byly jakési dohadovací výbory, které říkají, dobře, my máme tady masky a vy si nechte ty vagóny. Teď to vám v uvozovkách. Já si pamatuji v New Yorku, ku příkladu, nádherná rezidence. A tam seděl slovenský diplomat, později, myslím, ministr zahraničí Kukan, že jo. No a to samozřejmě, jako tam ten manévrovací prostor, protože on samozřejmě bránil to, řekněme, to metaforicky jako dobyté území, jsem to samozřejmě nechtělo stěhovat. A teď bylo jasné, že je to majetek, který má mimořádnou cenu, protože je ve skvělé lokalitě, krásný barák a že už se nikdy nepodaří tomu druhému státu získat něco podobného, protože by to bylo strašně drahé a nemohl by si to dovolit. To bylo nakoupeno státem československém někdy dávno v minulosti. Tak samozřejmě tam občas vášně vzplály, ale přeci jenom nakonec ta racionalita převážela, protože zase v opačném případě náš velvyslanec, myslím, Jaroslav Šedivý okupoval ten nádherný barák v Paříži, že jo, přímo u Eiffelovky, a když se to nakonec sečetlo, tak já jsem docela rád, byli jsme schopni se dohodnout racionálně. Bolo dohodnuté pri rokovaniach, že žiadna strana nepoužije ten bývalý spoločný federálny symbol. Čiže ani zástavu, no ani znak, ale znak samozrejme nebol problémom, lebo česká strana má leva a slovenská má dvojkríž. A toto bolo dohodnuté a to česká strana hneď v prvých dňoch existencie nedodržala, pretože prevzala bývalú československú zástavu. Tá nevôľa, ktorá vznikla na Slovensku, tá nevznikla na nejakých takých veľmi národne vyhrotených stranách, lebo týmto bola jedna, dokonca ešte ukázalo, vidíte, tak to dopadlo, lebo vidíte, a keby sme naďalej ostali spolu, tak by stále tá česká strana s nami nejako takýmto spôsobom manipulovala. Ale trošku taký smútok zavládol aj v kruhoch takto z československých, úprimne československých orientovaných. Ja si spomínam na jeden článok, ktorý vyšiel v časopise Most alebo Mosty, neviem, ak sa to konkrétne volalo, to bola taká spoločnosť pre československé zblíženie. A tam Vlado Čech písal taký, ktorého som ja celý život upozoril, že to je teda zakuklený Čech. S týmto. A on napísal taký úprimný, čo ste nám to urobili, pod akou vlajkou sa my budeme v budúcnosti stretávať. Budeme sa stretávať pod českou vlajkou, keď budeme oslávať československú vzájomnosť. Čiže tam taký nejaký smútok som zacítil. V zásade to prešlo hladko, vrátane meny. Podľa môjho názoru to ale bolo tak, že všetky tie dôležité veci narysoval a vymyslel Klaus a Mečiar a jeho suita to iba prebrala, pretože neboli schopní nič také vymyslieť. No tak o tom kolujú veľké chýry a veľké teda reči, že ako to bolo, že na tých stretnutiach HZDS a ODS v Brne a všelikde, ako tam Slováci chodili s tým, že s takou romantickou predstavou, že jak teda bude to Slovensko fungovať a tak. A Česi tam chodili s konkrétnymi návrhmi rozdelenia tých, ktorých podnikov, ako budú patriť československé aerolínie a ako to bude s vlajkou a tak. A Slováci to len podpisovali, respektíve prijímali, pretože na nič také nemysleli. Ja si inak myslím, že to tak naozaj bolo, že tá reprezentácia Slovenska, že to boli veľkí babráci a veľkí amatéri a že ja si myslím, že Česi nás
v dobrom, teraz myslím, že každý by to urobil, dosť obabrali pri tom rozdelení. My sme začali s prípravou na oddelenie meny neskôr ako Česká národná banka, čo viem 100%, pretože 8. januára sme sedeli vo vile v Brne, to je také ťažké meno nemecké. Áno, Tugendhatovej vile sme sedeli a sme mali prvé zo série rokovaní, pardon, ten telefón nedá pokoj. Takže 8. januára sme v Brne mali prvé zasadnutie menového výboru, čo bol spolok zložený z 3 predstaviteľov Českej národnej banky a z 3 predstaviteľov Národnej banky Slovenska. A sme hovorili o rôznych technických opatreniach, ale aj menových opatreniach, koľko bude emisia, koľko predáme peňazí, hej. A zrazu po skončení sme mali také posedenie a pri poháriku vína mi pán Tošovský prezradil, že Česká národná banka už kolkuje. My sme ešte nekolkovali menu 8. januára. A do 8. februára sme ju museli mať nakolkovanú. Dokonca pán Tošovský navrhol vtedy, aby sme my nekolkovali, že stačí, že česká mena bude okolkovaná. Ale to by bol trošku podraz, pretože pri kolkovaní sa vlastne ukázalo, že nie všetky peniaze sa vrátili a tie peniaze, ktoré sa pri menovej reforme nevrátia centrálnej banke, tie sú ziskom tej centrálnej banky. Tak my by sme nemali žiaden zisk ako Národná banka Slovenska. To rozdělení měny bylo teda velmi elegantní. A navíc se nemuselo moc vymýšlet, protože ten nápad zavřít hranice a okolkovat bankovky, ten už tady byl odražší. A to si málo kdo uvědomuje, co to je za velmi jako připravit, natisknout kolky, aniž by se to proláklo a lidi nezačali přesouvat peníze a tak dále, aby nevznikla panika, nákupní horečky a tak dále. To je dneska tak nedoceněné, jako politicky, to, co se tehdy podařilo. A nikdy se o tom ani nepíše, nikdy jsem o tom nečetl nějakou perfektní, možná, že vyšla, ale nikdy jsem nezaznamenal nějakou zajímavou knihu nebo studii o rozdělení měny. Jak dlouho dopředu to bylo připravované? No tak v okamžiku, kdy se bylo jasné, že ten stát se rozdělí, tak přece každý logicky začne pracovat na rozdělení měny, protože bylo zcela jasné, že ty řeči, které se vedly do televize, že si zachováme společnou měnu, to bude přece každý, kdo aspoň trošku myslí, tak ji nemohl brát vážně. A to bylo velmi elegantní. Takže tam by stálo za to s tím Tošovským jako na toto se ho zeptat. Kdy se to vlastně začalo připravovat, že kdy oslovili kanadský mincovny. Tak to můžeš říct taky. Já to nevím přesně, ale vím, že to bylo dlouho předem. A to se dělalo v Kanadě, nebo jak kanadský? No, přece první mince byly raženy v Kanadě, v montrealské mincovně. Taky bankovky některé byly tištěny venku, že? Aby se to tady neprovalilo. No, jasně. Víš, ani já nevím. Ne, to je dobrý námět, to je neuvěřitelně, že o tom se moc nemluví. Říkají jako teďka s Řeckem, kde je problém. Ty nás pospou s Klausem a s Mečiarem a můžeme jim zase ten stát odloupnout a zavést vlastní měnu.
rozpuštění toho federálního parlamentu to byl problém, že jo. Na to se radili, na to jsme se všichni radili a oni dva mezi sebou kolikrát. A měli tu myšlenku, že se prostě udělá nový parlament z těch federalistů. No, ta myšlenka taky neprošla nakonec, že jo. No, já si to pamatuju. No jistě, to se politicky diskutovalo, že jo, to veřejně. Ty byli nešťastný. To je nejhorší, že vás někam zrovna zvolí, vám se to povede a za 2 měsíce toho máte nechat, tak to je blbý, že jo. A zrovna nepadla vláda. To mohlo, jako to, kdyby tohleto Klaus nezvládl ty osobní věci v rámci těch politických jednání, tak prostě by federace neskončila. Tak by se to štíplo nějakým způsobem a ten federál by sám sebe nerozpustil. A to byl největší práce tehdy toho Klause, jak já jsem to cítil z té centrály ODS, kde jsem seděl na nějaké úrovni tiskového tajemníka, tak to bylo největší problém, to bylo umístit personálně nebo zajistit ty federální poslance, kteří si odhlasovali rozpuštění Rybníka. Největší problém byl s poslanci federálního shromáždění, kteří jednak neustále, a já byl bohužel to mezi těma 2 mlýnskými kameny vlády a jako federálního shromáždění, co by federální poslanec, takže jsem to odskákal vždycky na každém zasedání poslaneckého klubu, protože mě všichni tvrdili, že prostě Mečiar s náma prostě zamete, že prostě on tu federaci rozvolní do úplně maxima a pak řekne dost a ten stát nerozdělí. A já jsem je přesvědčoval, že jako v tom tomu můžeme věřit, to, co jako říká, a to byla největší díl politické práce, který bylo nutno odvést. Teď si zahraju na velmi malého prognostika, nedosahuje tedy ani po přirození Miloši Zemanovi, jo? Ale domnívám se, že zákon o dělení majetku projde, i když těsně, a zákon o zániku obávám se, že ne. To Československo bol pojem. Nakoniec to bolo často podvedomí aj akási zábrana u politikov, že nechceli to len tak rozdeliť. S tým mal problém ešte aj Mečiar na konci roku 92, keď hovoril, že tak samozrejme to bolo politické vyjadrenie, že Václava Klausa nakoniec dokope do tej federácie. To už bol len alibizmus, že nikto nechcel si zobrať pred históriou, pred dejinami, ale pred danou politickou situáciou na svedomie, že proste to Československo rozdelí. Konštatujem, že obidve snemovne tento návrh ústavného zákona prijali. Ústavný zákon bol po súhlasnom uznesení oboch snemovní schválený. Schválili sme zákon o zániku Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Všimli jste si? Nevšimli. Tleskalo se na pohřbu, to jsem jaksi nezažil. Fakt. Co si tak zvláštního jako zánik federace, z toho 2/3 lidí radost nemají, ale protože to je hrozně těžký, tak tu radost stejně projevili. Nakonec se to rozdělení schválilo. V konečné fázi při asi 3. hlasování o rozdělení, protože to se taky opakovalo několikrát, tak si čeští poslanci jmenovitě rozdělili slovenské poslance a předtím s nimi popíjeli a mluvili. Takže schválení rozdělení federace nebylo provedeno zcela střízlivým způsobem.